Tohle je Prostor X a mým hostem je Tomáš Zástěra, moderátor Evropy 2 a nově taky už bývalý účastník soutěže Survivor. Vítám tě, ahoj. Ahoj, já tě vítám taky tady u tebe. Bylo těžký opouštět tu soutěž, nebo to byl sladký návrat? Jak se teď cítíš? Bylo to dost ambivalentní, no. Musím říct, že je to něco, kdy člověk opouští diskomfort, to znamená, že se vlastně těší. Ale na druhou stranu je zvyklý na partu, na nějaký denní režim, na něco, co už zažívá po dobu 35 dní a najednou si říkáš, ono to končí? Hmm. A ano, ono to končí. Takže ten pocit je hořko-sladký a najednou je jasný, že se vzdaluje ne ta výhra, on člověk ani třeba neuvažuje v tu chvíli, ale vzdaluje se to, co zažívá, to, co ho vlastně nakonec nabíjelo, ale i mu bralo. Takže, jak říkám, hořko-sladký. Stálo to za to? V součtu followerů na Instagramu, který mi moje kolegyně zorka... 110 tisíc nebo kolik? 113 tisíc. 113 tisíc, tak sorry. Byl bych rád, aby to bylo přesně, když jsme tak v takhle vážném pořadu. Kolegyně zorka opravdu teda udělala neuvěřitelný boom mého Instagramu. Já jsem se tomu vyhejbal jako čert kříži, nechtěl jsem být influencer, bralo mi to čas a energii a najednou se vrátím tady s tím číslem. Takže z toho se jako celebrita tak trochu, nebo jako influencer, ale opravdu. Já jsem tam viděl nějakou spolupráci. Leoš Mareš upozorňoval na to, jak ti to jako jde, ten Instagram, čili to už je spolupráce a tohle všechno. No, vypadá to tak skoro, ale pochopitelně musím velmi bedlivě rozvažovat, jaké spolupráce si na sebe ušiju a jaký vlastně firmy nebo společnosti jsou pro mě blízký, aby to bylo autentický, protože já právě bych nerad rozmělnil tento úspěch, který se stal z nějakého důvodu, ani ještě jsem pár dní zpátky, ani nevím vlastně proč, člověk běhá po prolejzačkách a najednou se vrátí takhle. Mm. Nicméně chci, aby to bylo uvěřitelné, aby to nebylo jen tak pro zisk a pro peníze, byť jsou samozřejmě příjemný, ale chci to uchopit asi nějak tak, aby to bylo příjemný mě i lidem, kteří na to budou koukat. A ty jsi říkal, že se vlastně Instagramu se vyhýbal, takže si ho jakoby nechtěl, ale teď ho prostě máš. Já jsem ho využíval jako médium, ze kterého jsem čerpal třeba informace pro vstupy do rádia, zajímavý fakty a tak dále, takže jsem nikoho nesledoval. Já jsem se rozhodl nikoho nesledovat, protože jsem zjistil, že když člověk projíždí, když se nudí, což ta chvíle vždycky přijde na každého z nás, tak projíždíš ten feed, že jo, ten obsah a vidíš tam všechny lidi, jak jsou spokojení, šťastný, nadovolený, jak furt něco dělají. A zjistil jsem, že mi to bere, že vlastně člověk tam dává to 1% ze svého super života a když těch procent se sečte 100, protože tam máš třeba 100 lidí, který sleduješ, tak najednou to vypadá, že všichni jsou spokojení a happy a ty zrovna sedíš na gauči a nudíš se u Netflixu. Jo. Ale ono tak samozřejmě není, tak ten život je úplně jiný. A tak jsem se rozhodl všechny zrušit, všechny sledování, všechny kamarádů, přátel a mám tam jenom nějaký fakta ze světa. A teď se stalo tohle. A ten Instagram vedla tvoje kolegyně Zorka Hejdová. To bude pokračovat, nebo proč zrovna ona? Mě vlastně za to docela jako zajímá, jestli to byla nějaká jako domluvená spolupráce, že ona má taky hodně sledujících, takže ona to jakoby vyžene a pak... Ne. Bylo to docela bezelstní, upřímně. Bylo to tak, že když jsem odjížděl, tak nám bylo nabídnuto, že se o náš Instagram může starat jedna osoba, která se musí nahlásit na novu a ta se o to bude starat, bude dostávat příspěvky a tak dále, který bude zveřejňovat. Mě pochopitelně nenapadl nikdo jiný, než moje denní kolegyně z rádia, Zorka, která nejenom, že se v tom vyzná a umí to dělat, ale zároveň mě zná, tím pádem mi dokázala tím humorem, který je nám vlastní, to nějakým způsobem pozvednou. A zároveň ona tam psala takové to, jakože idol ženských srdcí v uvozovkách, takové, jak to hodně parafrázuju, čili tě tam stavila do téhleté, bylo ti to příjemné. Ironie a sarkazmus od kolegyně není nikdy příjemný, ne? Ale tak samozřejmě já jsem to přijal, když jsem se na to díval poprvé, tak jsem byl úplně v šoku a bylo to hrozně vtipný. Já mám tady ten styl humoru rád a rozhodně bych nechtěl a já jsem věděl, že tak nebude, protože jsem dával právě Zorce, aby mě nedej bože stavat do nějakého světla, nějakého hrdiny, když, jak říkám, samozřejmě je to náročná soutěž, ale pořád je to soutěž, pořád je to reality show a pořád je to prostě běhání přes prolejzačky. Je to náročná soutěž. Ty jsi zmínil ten diskomfort a vlastně to je jedna z těch věcí, o které se tu hodně mluvilo v souvislosti s tou soutěží, jako jak náročné to doopravdy je. Já jsem se setkal s tím, že se lidi ptají, jestli tam opravdu není jídlo, které nám dávají bokem. Dokonce na Instagramu byly nějaký komenty, že spíme na hotelu přes noc a tak dále. Ano, to jsem taky slyšel. A je to teda vtipný to slyšet zpětně, když člověk přijede o 8 kilo zhruba lehčí a se zraněným kolenem, kotníkem a ulomeným zubem z kokosu. Tak jestli to trochu šišlám, tak se omlouvám. Každopádně je to opravdu diskomfort. Opravdu to je tak náročný, protože ty denní příděly jídla, který nám ta produkce dává, tak jsou malý. Je tam příděl rýže a nějakých kokosů, protože se ukázalo, že ty palmy nestíhají dozrávat tak rychle, nebo ty kokosy na palmách tak rychle, jak my je jíme.
Takže měli jsme příděl rozpočítaný, jak jsme to počítali, na 2 polévkové lžíce vařené rýže denně, plus zhruba čtvrtka až půlka kokosu. Hmm. To je tak asi všechno. Pokud člověk nevyhraje odměnu v soutěži, nebo v tom souboji, tak prostě jí tohle pořád. A ty jsi zhubl 8 kilo. 7 až 8 kilo. A spalo se tam, vy jste tam měli nějakou plošinu na spaní, nebo tak něco, ne? No, to bylo taky hodně diskutovaný, tak to prostě bylo, ale když člověk zjistil, že pod tou platformou dřevěnou se skýtá asi tak 1000 škorpionů, kteří tam takhle běhají. 1000 škorpionů. Jako když si člověk vezme boty třeba a v nich je škorpion, nebo šáhne ten šátek, který se dává na ruku a neustále se střepává škorpiona, tak asi to nějaký důvod má, protože v tom místě je jich asi hojný počet. A upřímně spát na tom dřevěném tvrdém podkladu je možná horší než na písku, který se vytvoruje podle těla. A první týden jsme se všichni otáčeli zhruba po 10 minutách, takže si člověk otlačí jeden bok, lehne si na druhej. Ten se otlačí, lehne si na záda, pak se lehne na břicho. A takhle rotuje jako kuře na grilu celou noc v podstatě a budí se fakt co 10 minut. No. Ten přístřešek jsme stavili sami asi 4 dny, protože my jsme ještě nevyhráli nástroje, takže holýma rukama, liány, klasika, vázání a tak. A prostě listy, palmové listy, které tě jediný drží od deště. Takže první noc, když tam ještě nebyli, tak okamžitě jsme zmokli na kost. Člověk tam sedí prostě schoulený a říká si, tak kdy už to přestane tohleto. No. Takže komfort na spaní minimální, jídelní žádnej a do toho má člověk převádět nějaký sportovní výkony. Takže v tom to začíná být pak dramatický. A jak teda ty vnímáš zpětně, nebo zpětně, jak teď vnímáš, možná se to teď až dozvídáš, to, co se tam o tom vlastně říkalo. Co se tady o tom říkalo, mluvám se. No, já jsem toho názoru, že člověk nemá dávat žádný protinázory a nebo někoho upozorňovat na to, že to tak nebylo, protože ty lidi buď tomu nevěří a prostě tomu nevěří a nikoho nepřesvědčí, a nebo prostě musí přijít na to, že to asi bylo opravdu dramatický podle toho, co ty lidi říkají, jak se chovají po návratu. Takže nikoho nechci přesvědčovat. Nebo to všichni musí říct. Všichni máte podepsané dokumenty a musí to tak být. Podepsané dokumenty máme, pochopitelně, ale rozhodně jsem nezubnul 8 kilo tím, že jsem trávil čas posilovně a běhal na pásu. Takže ten diskomfort skutečně tam je a člověku může mrzet, že vlastně mu nevěří lidi a že říkají, když spíte, když spali na hotelu, ne, když dostávají určitě jídlo od produkce. A tebe to mrzí? Tak mě už je 42 let a mě už tady ty věci nechávají tolik nemrzí, mě už trochu nechávají chladným upřímně. Protože, jak říkám, někoho přesvědčovat, to je vždycky jenom horší. To je jako někoho přesvědčovat, proč nejíst maso a ty lidi udělají přesný opak. A jak ty jsi teda na to zvykal? Jak těžká byla ta zajížděcí fáze, řekněme, od toho relativního komfortu, nebo prostě nevím, od tvýho normálního života po to, že tam prostě někde sedíš pod liánou, nebo? Ono hrozně záleží na tom, jaký člověk vede život předtím. Takže třeba Gábor, který byl schopen přijímat nebo musel přijímat 7000 kalorií denně na to, aby udržel svoje svalstvo v pohybu a je to prostě fighter, musí mít hodně energie, tak něco jiného než já, který jsem jezdil do rádia a zpátky vozem, tam si sedneš za mikrofon 3 hodiny, říkáš nějakou srandu a pak jdeš zpátky. Takže je to něco jiného. A já nejsem úplně zvyklý jíst pravidelně, ani v běžném životě, jim tak jako, když mám hlad a ne úplně zase dosyta, že bych se přejídal. Takže pro mě ten skok do toho nejídla nebyl zase drastický. Pro spoustu lidí to znamenalo první týden drama. Třeba 3., 4. den tam byla velká stížnost od mnoha lidí, že mají křeče v břiše, protože ten žaludek se stahuje, nemá co trávit. A prostě 90% lidí nebo 60% lidí říkalo, že nemůžou spát, protože mají křeče v břiše, že se něco děje. Ale to bylo tohleto, no, ten dostatek jídla. Pro mě to až tak dramatický nebylo. Pro mě bylo horší si zvyknout na ty sportovní výkony. A jak se pak člověk motivuje, když nemá tu energii do těchto věcí? A když ví, že jde o tolik nebo relativně, jako ono samozřejmě nejde o život úplně, ale jako jde o nějaký komfort navíc. No. Já to mám tak, že jsem poměrně soutěživý a když člověk začne hrát Člověče nezlob se se mnou, tak se namotivuju už jenom na to. Takže pro mě to problém nebyl, ale najednou, když se člověk dostane do toho světa, tak ten Survivor je katalyzátor. Ten urychluje všechno strašně rychle. Znamená to, že mezilidský vztahy jsou rychlejší než běžně, stres je rychlejší než běžně a ta motivace do těch soubojů je rychlejší než běžně. To znamená, že tam najednou máš pocit, že můžeš vyhrát jídlo nebo nějaký lepší komfort, ale i ta čest, že ten kmen vyhraje, je pro tebe dost zásadní a ty prostě nechceš prohrát za žádnou cenu. Navíc, když tam člověk přijde, tak zjistí, že u těch parkourů, které tam jsou, tak je prostě 150 lidí, 30 kamer, drony, všude jsou prostě kamery, hrozně členů štábu a vypadá to jako hollywoodský natáčení. Takže ten pocit, že na tebe míří prostě tolik kamer, že na tebe koukají asi nějaký lidi. Nervozita. Tak najednou seš prostě černý tunel a běžím tamhle, musím udělat tohle, nesmím zapomenout na tohle. A ta motivace přichází úplně sama. A
Byl jsi se svými výkony spokojený? Taková sugestivní otázka. Je sugestivní. Byl jsem spokojený, protože já jsem studoval tělesnou výchovu už před mnoha lety. Od té doby, co jsem si utrhl vazy a narušil menisky v tom koleni, který mám teďka zraněný, už před mnoha lety. A to je ten důvod, proč jsi se vrátil? Kam myslíš? Myslím, proč jsi odstoupil. Ano, ten důvod je, že jsem si zranil koleno a podle místní vyšetření, místní rezonance, která je v Dominikánské republice teda 15 let stará, ale pořád je to rezonance, tak je podezření na prasklý meniskus nebo narušený úpony šlacha vazů. Takže to je ten důvod. Já jsem nevěděl, že odstoupím nebo že budu odstoupen. A vlastně až pak jsem se dozvěděl od Ondry Novotného, že končím soutěži, protože lékařské výsledky nebyly dobré. Takže já jsem čekal na to, jestli to se potvrdí, byť člověk cítí, že to není úplně dobrý, když nemůže chodit pořádně. Ale kotník byl taky špatný a za pár dní se vyléčil relativně. Takže bylo to překvapení. No, ale tak ty sportovní výkony, no. Dřív jsem podával sportovní výkony lepší, když jsem byl mladý, pružný a bez zranění, ale potom jsem si říkám, utrhl vazy a zranil menisky. A pak jsem na to nějak zanevřel ten sport a nějakých 80 let jsem si užíval bujarého života, chlapce ve středním věku. A teďka přišla nabídka do Survivora, tak jsem tomu věnoval ten měsíc a čtvrt, když jsem se to dozvěděl, že pojedu. Já jsem právě potkával v posilovně tady v Holešovicích Nikol. Tak jsem si říkal právě, vlastně pak zpětně, když jsem se dozvěděl, že je tam, tak jsem si říkal, taky se připravoval s trenérem na ten výkon. Ano. Takže ty jsi měl podobně. Já jsem se připravoval sám se sebou, protože nějaký znalosti jsem ještě vyšátral v hlavě, jak jako asi to bude probíhat a co mám dělat. Nicméně já jsem se nepřipravoval v posilovně, protože jsem věděl, že váhy jsou zbytečný a že je potřeba spíš pružnost, dynamika a tady ty věci spíš než nějaká svalová hmota. Což se ukázalo později, takže jsem spíš jenom trochu základně běhal, abych se rozehřál a potom jsem dělal nějaké cvičení s vlastní vahou a spíš mrštnostní cviky. A katalyzátor vztahu, zmínil jsi, takže jste se všichni velmi úzce zpřátelili nebo znepřátelili zároveň. Jak tam tohle to fungovalo? Funguje to tak, že to, co trvá v běžném životě, třeba ve vztahu roky a měsíce, než si ty lidi začnou líst na nervy a pak se rozejdou, což je vývoj každého vztahu zhruba. Tak tady to funguje během dnů a týdnů. To znamená, že každý člověk, který má nějaký manýr, ať je to nějaké chování, nebo chrápání v noci, nebo prostě jenom nelogické uvažování, nebo změna nálad, tak najednou tě začne během dnů štvát. A teďka musíš v té soutěži ale fungovat, musíš s těmi lidmi koedukovat na tom jednom místě, který není, ten přístřešek je malej, že jo, to okolí, nemůžeš odejít prostě na půl dne pryč, to prostě nejde. Takže s tím musíš fungovat a samozřejmě nacházíš si lidi, kteří jsou ti blízký humorem, smyslem pro stejný styl života, něčím. Takže si najdeš ty přátelství velmi rychle a najednou zjistíš naopak, který lidi jsou tam pro tebe zbytný. Tak to funguje. Kdo byl zbytný pro tebe? Tak to asi podle těch dílů bylo vidět. Ale to není otázka zbytnosti, to je otázka toho, že na tom ostrově prostě musíš fungovat a když někdo třeba tu náladu nepodporuje do pozitivního směru, tak máš tendenci se ho zbavit. Ostatně Ivu jsme vyměnili, nebo já jsem ji měl do druhého kmene, protože nezačala úplně dobře, ona to i sama potom přiznala. V druhém kmeni se jí vedl daleko lépe a já jsem to opravdu udělal i proto, že jsem věděl, že pokud tam zůstane, takže jí budeme všichni psát na kmenové radě a že bude minimálně v duelu, ne-li, že odejde. Takže se to účinkování soutěží pro ní prodloužilo. S Bárou jsme si vlastně řekli hezký věci nebo věci, které měly zaznít až v momentě, kdy šla na kmenovou radu a pak opustila soutěž. A s Matějem to bylo takové trochu nedorozumění. Všeobecně jsem si myslel, že duel proti Báře vyhraje a že se vrátí do soutěže, ale dopadlo to opačně. No. Je tam hodně věcí, které zůstanou jakoby za kamerou, které se nedostanou do toho finálního střihu a které jakoby jsou dalším katalyzátorem těch vztahů. Protože já vím, že já jsem často slyšel i ty reakce, že vlastně ten vývoj těch vztahů je občas možná trošku nelogický, že najednou někdo se na někoho naštve a přitom vlastně na Vladimíra a přitom vlastně jako neví, se moc neví, jako co se tam stalo. Že to bylo někde jako za kamerama nebo v noci, nebo já nevím. Upřímně, já jsem neviděl ani jeden díl. Já jsem se rozhodl se na sebe nedívat, nebo na tu show nedívat do té doby, dokud neodstoupím, nebo nebudu muset odejít a potom budu sledovat dál, co se bude vyvíjet, protože mě to zajímá, už jako diváka. Takže jsem neviděl žádný střih, takže nemůžu soudit upřímně, co je za kamerama a co není. Nicméně můžu říci, že toho času, kdy je člověk za kamerou, jak ty říkáš, je docela málo. Znamená to, že se to omezuje pouze na cestu na lodi, na to místo, kde se soutěží. A celou dobu vlastně se nesmíš bavit s protivníkem, to je samozřejmě naprosto jasný. To znamená s protějším kmenem, nesmíš se bavit vlastně s nikým. Ty jsi tam jenom s tím svým kmenem, tam se s tebou nikdo nebaví. Tam to není, že by člověk tam diskutoval s kameramanama a tak dále. Prostě
ty tam jsou. A když už tam nejsou kameramani, tak je tam prostě noční kameraman, a když už tam není noční kameraman, tak jsou tam automatické kamery, které tě sledují a ty nevíš, co berou. Takže ten čas, kdy máš pocit, že můžeš mluvit normálně s někým, tak nevíš vlastně, kde je, protože nevíš, kdy tě kdo natáčí. Nevíš, jestli tě slyší. Kamery tam jsou pořád. Pořád. Mikrofony tam jsou pořád. Ano. To znamená, že to, co se pak dostane do toho finálního střihu, je věc jenom nějaký jakoby editace. A není to tak, že by tam byly někde nějaký jakoby... Zřejmě, já nevím, já jsem u té editace nebyl. A jak říkám, neviděl jsem to, takže samozřejmě záleží asi na tom, co se tam vloží a co je pro ten příběh důležitý, ale to už samozřejmě záleží na režii. Ty jsi zmínil toho Gábora, který mimo jiné řekl tu, ten příběh o tvým... Teď jsem dělal, co řekneš. Těším se. O tom, jak jsi byl vylučovat exkrementy do moře, řekněme, nebo na toaletě v moři. Ano. To tam bylo běžné, nebo? No, já jsem to říkal, člověk se svěří kamarádovi z Maďarska se zajímavou historkou ze svého intimního života a on to potom propálí do televize, ale jako bylo to vtipný, jak to podal. Každopádně běžný to úplně nebylo. My jsme pochopitelně zvažovali dvě varianty. Jedna je moře a druhá je pevnina. Bylo nám doporučeno už před soutěží, že vlastně existuje tady ta možnost a že je celkem hygienická. Ano, ale po druhé už jsem to neudělal. Takhle, je to vlastně hezký, že člověk má tohleto bydlet v jednom. Jasně. Ale skutečně ukazuje se, že musí bedlivě hlídat příliv a odliv. Což ne vždy je pevně znatelné, pokud se to nachází na tom přelomu toho přílivu a odlivu. A taky záludný je to, když člověk jde tou vodou, tak vlastně ten podtlak za ním, který tam vzniká, tak to táhne tak nějak sebou. Je to komplexní věc. Je to komplexní věc. Skutečně jsem nečekal, že budu muset takhle zvažovat... Zákony fyziky, pohyby měsíce a rotaci země, že budu muset zvažovat při běžném vykonávání toalety. Ale od té doby vlastně jsme chodili všichni už do džungle. No. OK. Proč jsi tam vlastně přihlásil? Co tě motivovalo do toho jít? Teď nevím, kde se nacházíme v rámci právních nařízení, ale já jsem se nehlásil, já jsem byl osloven. Ty jsi byl osloven? Ano. A tak co tě motivovalo, omlouvám se, ta otázka byla špatně položena, co tě motivovalo teda to přijmout, nebo jako vůbec do toho jít? Ta motivace byla několika bodová. První z nich byla buď yes man. Znamená to, něco přichází, asi to má nějaký důvod. Vnímám to jako takovou, nechci působit jako ezotýpek, ale vnímal jsem to jako nějakou nabídku, vesmír něco poslal, má to asi nějaký důvod, někam to asi bude směřovat, tak zkus říct ano, ale rozvažoval jsem to poměrně dlouho a pak jsem přemýšlel směrem, proč to neskusit, z komfortní zóny už jsem hezkou dobu nevystoupil, dřív mě sport dost bavil, myslím si, že by to mohlo být dobrý a zároveň tě láká zjistit, jak na tom jsi psychicky, jestli jsi stabilní, protože člověk tady v tom prostředí, kde žijeme běžně, ty výkyvy, pokud nemá nějakou stresovou situaci, tak jsou takový vlnky. V tom Survivoru jsou to takovýhle hory, nahoru a dolů, kdy prostě jeden den si připadáš totálně v hypeu, že jsi vyhrál, jsi najedený, že jsi vyhrál odměnu. A druhý den prohraješ a jsi úplně dole a vypadá to, že chceš okamžitě skončit, protože to nejde. Jo. Takže jsem si říkal, jak to, na tom budu psychicky, jak daleko se dostanu, jak dokážu zvládat ostatní lidi a poznám třeba sám sebe ještě o poznání lépe. A stalo se to? Tak poznal jsem během pár dnů, že na tom nejsem zase tak špatně psychicky, že celkem držím. A samozřejmě podle mých výpočtů jsem si už předtím udělal síťový diagram, že krize přijdou zhruba 4. den, 14. den a 30. den a moc jsem se nemýlil. No. První krize byla těch pár dní po začátku, kdy člověk zjistí, že to jídlo není, že to je fakt náročný a že to bude ještě sakra těžký, protože tam jeden den trvá jako zhruba tady 4, tak plus minus časově si připadáš. Po 14-15 dnech je druhá krize, kdy zjistí, že je před tebou ještě tak strašně dlouhá doba, že těch 14 dní, co si prošel, není nic. A po tom měsíci, po tom 30. dnu najednou člověk zjistí, OK, tak teď jsem v polovině. Cože v polovině? Mě čeká ještě další polovina? No hrozný. No a pak teda se musel odejít, takže pak to skončilo. Možná naštěstí. Hele, všechno se děje tak dlouho, jak člověk potřebuje. Asi jsem víc nepotřeboval. A to, co jsi viděl okolo sebe, tak lidé to zvládali? Nebo jak se s tím vypořádávali? Musím říct, že někteří lidé měli takový ty momenty, kdy třeba člověk řekl, hele, já jsem dneska totálně na dně psychicky, dneska mi to fakt jsem spruzený, uvidíme, jak se z toho dostanu. A byli tam lidi, kteří tě podporují. To jsou ty lidi, kteří jsou ti třeba blízko, nebo lidi, kteří mají podobné smýšlení a ty ti řeknou, hele, bude to dobrý, vezmou si tě prostě, řeknou, hele, ty co, teď je to prostě to hra, zvládneme to, vyhrajeme, prostě budeme dobrý. A člověk se z toho tak jako oklepe.
Pak jsou tam lidi, kteří třeba mají to sociální zžívání jiný a ty třeba řeknou, fakt, jsi na tom špatně? Já jsem dneska úplně v pohodě. A to nechceš slyšet, protože ty se sekne ještě níž samozřejmě. Hmm. A nevíš, jestli to hrajou, aby tě sesekli, nebo jestli to prostě míní bezelstně a řeknou, hele, já jsem v pohodě, co? To je blbý, že se máš blbě, no. No a pak jsou tam lidi, kteří to pochopitelně prožívají hůř, a to je třeba, jak říkám, sportovci typu Gábor, na tam, bez toho jídla na tom byli špatně, protože ten příjem je pro ně mizivej a vím, že trávili dost času tím, že vůbec přemlouvali sami sebe, že to zvládnou. Myslím s tím jídlem určitě. A ty jsi vegan? Nebo... Já jsem byl vegan, teď jsem vegetarián. Teď jsi vegetarián. A proč? Co se stalo mezi tím? Proč nejsem vegan? No, to mě zajímá. Chyběly mi vajíčka a síry. Tomu rozumím. Bylo to pro tebe to, že jsi vegetarián, že jsi byl na tom ostrově, bylo to pro tebe možná jednodušší v něčem, nebo naopak? No, ze začátku určitě, protože člověk nemá potřebu jíst maso, což spoustě lidem chybělo. Byly tam neustálé diskuze o tom, jaký steak si dají, až se vrátěj, jak opéct prostě kuře, jakou kachnu s knedlíkama a tak dále, což člověku jako ještě nahání ty sliny a tu chuť, což je ještě horší a kontraproduktivní. Ale mi to vlastně nechybělo, takže rejži a kokosy mi nedělali žádný problém, byla to asi výhoda. Ale posledně se ukázalo, že pochopitelně ty proteiny tam dost chybějí. Že rejže obsahuje jenom pár procent, kokos taky, a najednou člověku nejdřív mizí tuky a říkáš si, dobrý, hele, takovýhle břicho a tady ty bez těch madel lásky tady na boku jsem dlouho už nebyl, takže příjemný, ale potom najednou, až ty tuky odejdou, tak začne mu ty svaly a to už je trochu nepříjemný, že se člověk probudí a říká, kouká na nohy a říká, ty bláho, já vypadám normálně jako fakt blbě, já začínám vypadat jako kostlivec. Takže pak už to láme i psychicky, že člověk si říká, já to maso a když něco ulovíme nebo ho dostaneme, tak ho prostě s ním, protože je to extrémní situace. A ty jsi to nakonec jedl, je to? Jo, jo. A jak se s tím vyrovnal? Já jsem to říkal asi tímto způsobem, že člověk, který bojuje aktivně proti pití lahve z PET lahve, protože plasty škodí oceánu a přírodě a protože voda je lepší z kohoutku, tak na pouštíš tu vodu z lahve taky dáš. Jo. Rozumíš, protože jako není jiná volba. A tady, když nemáš jídlo a máš nějaké jídlo, tak si ho prostě dáš. Takže já jsem už před tou soutěží říkal, že pokud přijde nějaká situace s masem, takže nejsem extrémní radikální vegetarián, který by kázal, nikdy nedá maso do pusy, kdo vezme do pusy kousek masa, zabíjí planetu. To úplně ne, byť jako samozřejmě ty náznaky tam toho mám, ale nejsem radikální vegetarián, který by někomu říkal, jsi zabiják. Takže jsem si říkal, hele, když to přijde tak a budu na tom špatně, tak si to maso dám. A přišlo to a byl jsem na tom špatně a dal jsem si ho. A proč jsi se vlastně rozhodl úplně předtím to maso nejíst? No, já mám vyšší cholesterol dědičně, tak jsem viděl dokument The Game Changers, který viděl asi mnoho lidí, kde byly nějaký výsledky, jak dlouho potom, co se člověk stane vegan, ten cholesterol klesá. A bylo to poměrně radikálně rychlý, třeba po 14 dnech, tak jsem si říkal, hele, zkusím být na půl roku vegan. Nechal jsem si udělat všechny testy, cholesterol, všechny vitamíny, minerály v těle, všechno, totální rozbor krve předtím a potom jsem šel za půl roku na ještě jedny testy, kompletní zase stejný a vyšlo mi, že mám cholesterol zdravýho člověka. Všechny vitamíny, všechno bylo v pořádku, takže jsem si říkal, hele, on to opravdu funguje. Já opravdu, když nebudu jíst žádný živočišní produkty, tak budu mít cholesterol jako zdravý člověk. No ale pak mi začaly chybět ty vajíčka a síry, no. Tak jsem to trochu rozvolnil. A to je, není to problém pro to, čeho chceš dosáhnout? Nevím, od té doby jsem na testech radši nebyl. Tak až příště na pozvání neodpovím, tak to byl problém. OK. Já si pamatuju, že vy jste začínali, nebo to nebyly úplně začátky, když jste dělali Nekecej s kolegou Tomášem. To byly v podstatě úplně začátky. Byly to úplně začátky. Jak na to vzpomínáš na tu dobu? Začátky úplně byly takový, že jsme byli u základu Stream.cz. Jasně. A tam jsme dělali potom takový reportáže, měly být jiný, mladiství, svěží. Byl nás asi pětičlenný tým a když jsme oslavovali první počty zhlédnutí, tak to byly třeba desítky. No. Ten, kdo měl prvních 50 zhlédnutí, tak to byl král. Pak první 100 zhlédnutí, tak to byla oslava skutečně. No. A když to přehoupilo na 1000, tak to už bylo jako wow, my opravdu jako děláme pořady, jak ty se lidi dívají. A pak přišlo Nekecej, který nás svedl dohromady s Tomášem. A tam začaly být ty počty zhlédnutí dramaticky jiný a u některých dílů jsme dosahovali jako přes 200 tisíc třeba. Takže v té době, kdy YouTube a všechny ostatní platformy nebyly rozšířený, tak je to v dnešní době, kdyby to mělo třeba 2 miliony v uvozovkách. Takže jsme byli hvězdy. Pro mladé. Hvězdy pro mladé. A proč jste se rozešli? Nebo rozešli jste se? Jak to vlastně skončilo, tahle spolupráce?
Tomáš odjel na dovolenou v době, kdy jsme působili spolu na Nově, ještě ve Sněji s Novou, a na té dovolené se mu to zalíbilo a motivace vrátit zpátky v té době nebyla zase tak silná, protože už jsme se tak nějak všechno zkusili a zažili, pracovali jsme spolu dlouho, to je jako princip kapel rockových, oni se vždycky jednoho dne rozpadnou, pak se buď to vrátí nebo ne. Ale prostě jasně už jsme zažili všechno možné, už je to stereotyp, moderuješ něco, akce, tamhle to v rádiu. A Tomáš tam měl potřebu zůstat, tak tam zůstal a tím se dvojice rozpadla. Ty jsi extrovertní člověk? Bezesporu ano. Bezesporu ano, byť pochopitelně jako každý správný extravert mám rád svůj vlastní klid a naučil jsem se i v poslední době žít sám, takže dlouho jsem to neuměl a právě jak jsem byl zvyklý být s kámošema, se známejma pořád, tak najednou mi to bylo trochu divný, ale musel jsem si říkat, hele, já ti je 42, Tome, možná už bys se mohl naučit žít sám se sebou, takže za poslední dva roky mám pěkné výsledky. Co to znamená naučit se žít sám? Naučit se žít jako jenom jako trávit čas sám se sebou? Jo. Znamená to... Bylo to těžký. Nevyhledávat právě zbytečně společnost za každou cenu, neobvolávat všechny kamarády, jestli nemají třeba večer čas, jestli někam nejdou nebo něco podobného, pojď na PlayStation, blablabla. A prostě si říct, hele, tak teď je čas sám pro sebe. To znamená, koukneš se na nějaký dokument, přečteš si knížku, anebo prostě pasivně nějaký film. A vlastně člověk zjistí, že chvilku to je takový divný, tak teď se mohl být někde s kámošema, ale pak si říkáš, hele, to je vlastně dobrý, jako nikdo nepotřebuju. Já jsem právě úplně opak, takže vlastně to poslouchám a úplně jako vlastně žasnu, jak to má někdo úplně otočeně, to je docela zajímavá věc. Jsi sám rád doma a... Tak jako ne, že bych byl sám rád doma, ale ten přístup k těm věcem je vlastně úplně opačný. Jako, že vlastně jdeš někam, řekni si, jo, fajn, to je jako, že jsem někde, ale jako vlastně ta přirozenost je jakoby jinde. Je dobré všechno vyvážit, se ukazuje. Je dobré všechno vyvážit. Jak jsi se vlastně dostala na Evropu 2, tam, kde seš teď? Co tě přivedlo tam? Byla to taková organická cesta světem showbiznesu a vývojem pracovním. Znamená to, že jsme nejdřív začínali s Nekecej. Když to prokazovalo nějaké sledovanosti, které byly zajímavé pro další subjekty, tak se ozvalo Fine Radio, že jsme vtipný, mladá generace je jejich cílová skupina. Tak jsme začínali úplně poprvé v rádiu s Tomášem, kdy to ty první vysílání byly naprosto tragický. Já jsem to pak poslouchal třeba pár let zpátky a říkal, to není možný. Ty lidi, co nás nabírali, tak měli takovou odvahu, jak tady to mohli dát do vysílání. Ale nějak se to vyvinulo. A co tam bylo špatně? Všechno. Všechno. Člověk, když neumí, když přijde do rádia poprvé, tak já jsem byl spocený takhle prostě dolů, jsem měl koláče. Jo. Protože najednou máš pocit, že jdeš živě vysílat do rádia, což na poprvé, na podruhé, na potřetí, než si člověk zvykne, že tak to prostě je, tak je naprosto nesnesitelný. Tím pádem se omezuješ na běžný, jednoduchý věty, tím pádem nemůžeš prodat ten humor, který máš, nejseš v klidu, nejseš to ty. Takže ta cesta, než člověk se zaběhne, tak je podle mě rok, dva minimálně, než si zvykne na to, že to jsi opravdu ty v tom vysílání. Takže to bylo všechno špatně. A potom, když to fungovalo na Fine Radio, tak se ozývaly další subjekty, potom se ozvala Evropa 2, Nova a tak dále. A jeli jsme celkem úspěšnou jízdu. A ta skončila rozhodnutím jednoho z nás. Co tě vlastně baví na tom rádiovém moderování? Je to výzva. Je to každodenní výzva. Je to to, že jako každá práce, která vás baví a naplňuje, tak někdy taky nebaví a nenaplňuje. Je to to, že nic není stoprocentní a nikdy člověk nejde do práce s tím, že by byl pořád jenom vysmátej a happy. Takže jasně, ale pokud pořád si člověk spočítá v hlavě, že ty procenta, kdy je spokojený a těší se tam, jsou v 95%, tak si říkáš, wow, tak takovou práci vlastně nemá každý z nás, že se těší do práce. To mě baví, že prostě aktuálně s kolegyněma Zorkou a s Luckou je to super a bavíme se tím vysíláním a baví nás, že to baví lidi, takže super. A baví mě to, že to je škola, že každý den je to jiný. Každý den jsou jiný témata, každý den se stane jiná situace. Technika selže, ty nejseš úplně třeba na tom skvěle, ale musíš se z toho nějak vyhrabat. Je to prostě, je to zajímavý, je to jízda, je to dobrý. A má to pro tebe nějaká jako specifika toho, že to je prostě rádio? Že to je to trochu jiné než čátasní daně s Novou, že jo? To je ono, vlastně jsem mohl prodat, je to, jak jsem krásnej, tady to můžu jenom popsat. A vždycky si to přidávám, už to popisuju. Nebo to popisuju kolegyně. Jo, to už je ta lepší varianta. To už je horší, ne? Nebo lepší. Ne, je to jiný. V té televizi něco vyjádříš prostě pouze gestem, mrknutím, něco. Ten for nemusíš jít dokonce. Stačí ho nechat plynout a stačí se zatvářit. A ono to, nebo se zasmát, ono to má nějaký efekt samo o sobě. Tady v tom musíš uvažovat úplně jinak, tak aby ty lidi
aby posluchači měli pocit, že to pochopili, a někdy si člověk říká, řekl jsem to vůbec správně, vyznělo to a někdy to prostě zkazíš i po 15. praxi v rádiu prostě, no. Je to co, tak. Co plánuješ dál? Další Survivor? Nebo jenom pokračování na Evropě 2, nebo? Další Survivor, jak jsem říkal, po opuštění, po druhé raději ne, protože skutečně, ale to je jako s porodem, jak říkají ženy, já to nezažil, ale říkají, že po druhé raději ne a on to člověk zapomene, zůstává jenom to hezký a po druhé se to stává někdy po třetí a kdo ví kolikrát. Já v tuto chvíli mám samozřejmě rozhodnutí po druhé ne, protože to bylo fakt těžký a stálo mi to zatím i nějaký zdravotní komplikace. Nevím, proč bych se do toho aktuálně vracel, ale čerti vědí, co bude za rok, za dva. Nicméně aktuálně Evropa 2 jede od pondělka teďka, nebo já nevím, kdy to vlastně vysíláte. V pondělí. Jo, takže Evropa 2 jede, vracím se zpátky do vysílání. Dříve, než jsem očekával, protože se to propálo, že jsem zpátky v Čechách. A to jsem strašně rád. Jak dlouho jsi vlastně zpátky? To, já nevím, co to můžeš říct. No je to v řádech dnů. V řádech dnů. Je to v řádech dnů, ale já jsem právě se vrátil dřív z Dominikánské republiky kvůli tomu koleni, abych mohl jít na vyšetření tady v Čechách, protože zdravotnictví máme přece jenom poznání výš. A bylo potřeba nějaké vyšetření tady, tak abych se mohl té péči dostat blíž, tak mi poslali domů daleko dřív, protože jinak pochopitelně seš ještě v takové karanténě, aby se člověk dostal zpátky do toho běžného světa, začal trochu normálně jíst, spát a tak dále. A vlastně, aby ty novináři přesně nevyšťourali, že jsi tady zpátky a tím spoilerovali lidi, což byl jeden z těch aspektů, který... Což se trochu stalo. Se stalo a bylo mi líto i Zorky, která to právě sdílela a řekla, protože lidi pak psali, že to propálila, a Leo, že to propálila a tak dále, jenže to nebylo tak, že oni by to chtěli říct jako senzaci. To bylo tak, že bulvár novináři to vypátrali a bylo potřeba to říct dříve než oni, aby to tak bylo. Prostě, no. Damage control. Tak, kontrolovaný pád to byl. Tak ať se ti daří, díky za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání a se daří tobě. Ahoj.